Grill. Co seriálu? A je to? Tak, kure, pojď sem. Kurva, ty jsi ale slízký kuse. Pojď sem, vole. Pojď sem! Kurva. Ježišmarja. Jau! Ty vole, co teď? No, sousedy. Co chceš, kurva? Kum na to, vole. Co s tím máme dělat? Fin. Kurva, to neumíš, čum na mě, koukej, jo. Do piči. To je divný. A hop. Hop. Kurva, moje hlava. Debile. Sorry, to cálnu. Máme dost. Koukej na mě, jsem morac. Jo, Čechy a teď ho vytáhni. To neumíš. Kurva, to si zemědělec. Kurva, kuřete, já ti to zaplatím. Jdeme. A to. Jdu hrát za Manchester. Tak, koukej. Super, kvalita. Tak. Drž. Čum na to. Ježiš. Kurva. Kuchni mě, ty kokote. Kurva, toto klouže. Jau. Ty se spíš? Čup. Ty vole. Ty jsi debil. Koukej, já. Spadne zabíjet, ne. Kurva, sorry. Kokote. Do tohle to dáme, ne? Super. Tak jo. Tak. Ježišmarja, ty seš lama. Skoro, vole. Ven s ním. A pomalu. Borec. Koukej, jak ho tam. Ty vole. Čechy, já jsem borec. Musíš vrtačkou. Tada. No, jsi dobrý. Koukni. Kurva, když jsi to koupil, vole, někdo uvětví, co, vole, čum na to, vole, ani zavřít to nejde. No, otočit, vole, co to je? Ty vole, jsi debil. Musíš takhle. A tada. A to si máme nažrat, jo, vole, to si máme nažrat. Jsi debil. Svačina, ne? Vole, se z toho posere z tebe. Vole, proč to vyhodil? Kum. No, vidíš, konečně se dosvaklo. Takhle to tam musíš dát, ty vole, vidíš to? No, lidá. Tak. A jedem, kámo. Čum na to, jak to do zásuvky, jo? Kurva. Kurva, ty jsi kokot. Vole, nečum na mě, vole. Uklízej. Ty jsi to byl, vole. Čum na to, vole, to je můj vercaj. Počkej. Počkej, zapálím. Tu jsou ty debile, vole. Kurva, co teď budu mít na dort? Napumpuju. Zapálím. Povotočím šiklovátkem. Ty vole, to je plamen. Kurva, je to černý jako uhel. Ty vole, ty jsi to spálil, vole. Já se z tebe picnu, co teď s tím? Sedm na to, máme další, postavíme si krb. Koukni, kolik mám knížek. Už to, vole. To si přečet, vole. Ne, jdu na to. Ne. Co tam máš, vole, nevidím. Šlej to, nevidím. Ty vole. Čum na to, Co, nevidím. Ty vole, ty. Nevím. Jo! Vole. No, ještě tohle uklid, no. Tak, židli.
Já, je to tam. Tak, co tam píšou? Dobře ty. Jo. Tak, ještě jen tohle. Koukni, tady namaluju omalovánky a ty to vybarvíš, jasný? Ne. Můžu mi malovat, kouk nějaký saborec, no. Tak, tohle to máme udělat, hele. To ono. Ty brďo, jsme dobrý, kámo, jdem. Ty vole, to je rychlost. Soused nás zabije. Hlavně neříkej, že jsme točili kvůli bráchovi Gadžovi. Jasně, ten by nás ukopal. Ucíkal. Korva malý. Dveře, jo. Dobrý. Ty debile. Co teď, vole? 1, 2, 3. Já to Šup zapomněl. tam s tím pořádně, neser se s tím. Tak, je to tam. Viděl jsi mi čipku, kámo, to je luxus. Tak, zamíchy, vodu. Koukni, jak se to nemá dělat. Jo. Ještě drobé. Debile, můj strop. Promiň. Hovno, kurva. Ty vole, víc to nekupovat nemusíš, ale. Ty vole, to je mouka. Nevadí. Takovýhlej to. Čuč. Hej, hustě. Kdo to pak má sundávat, vole? Se nediv, že tátovo barák nemohli sundat. Tak, se napatláme takhle, no. To stačilo. Ty vole, to je to. Vole, kam s tím jdu? Jo, takhle, no. Ještě? Ty vypadá to, procent cílu. Dobrý. Tak, je to tajko. Plácneš to tam? Up. Bacha na prsty, vole. Neboj. Tak, dobrý, hele. Jo, rovněž by to neudělal ani Picasso. To víš, jsme lepší. Debile, ruka. Tak, záplata. Dobrý, hele. Koukni, to tam dáme tohle. Kuřata došly. Ty vole, co s tím budeme dělat do píči? Čum na to? Kurva, to je v piči. Ty vole, ani jedno. Pytlí. Ty vole, čum na to? Takovýho bordelu. Zatočíme čapkou? Kurva, jak to vymyslel. Já mám busty v kapse. Ty vole, ty seš káda. Namatláme je tam. Tak. Jsou tam. Dobrý. Finish. To jen šlo se, kámo. Ty ve čumlí, je to 3/3, jako když kočka chčije. Nevadí. Takový doupě míru, to nemá ani Franta. Ty vole, maskování. Tak vole, si nás nikdo nenajde. Na mě ta scénář, no tam jsou jména, tak to si přečtěte sami, milí diváci. Ta. No prostě je to dobrý seriál, tohle, tak se na to koukněte. Tak, nashledanou u dalšího dílu, nashledanou.